No a nyní tedy otázka důležitá k panu ženichovi. Pojďme do toho. Vítku, táži se vás. Jste si vědom svých povinností, které na sebe uzavřením tohoto manželství berete? Ano. Vítek už se moc těší. Holka, ty celá žhneš, nastavuj ramena. Nech ho, ať si jde točit, ať si fotí, lita si s dronem, ty si zajdi na kosmetiku, úplně v klidu všecko. No, hodně tolerance, hodně vzájemný tolerance. Bacha, život s dokumentaristou není sranda. Nádherná. Kuchyňa mě ještě pro mě. Tak kde je to prosecco? Jaký to je být kameraman a nemít videokameru? Hej, divný, vlastně jsem takový jako, jak slepej, hluchej a beznohej. Nevím vlastně, co mám dělat. Vlastně jsem z toho takový nespojil. A víš co, já mám šaty a ještě někdo psycho. A samozřejmě Eliška i Vítek musí mít něco speciálního, takže svatbu v lese, tady v tom krásném místě, protože i jejich seznámení bylo takové neobvyklé. Oni dva v Čech, z Čech se museli seznámit v Norsku, museli je takovou dálku. Prostě už první seznamovací den se mnou Eliška přestala spát ve stanu. A 14 dní jsem tam spala sama. Vítek byl takovej svéhlavej, tvrdohlavý. Vždycky si šel za svým cílem a myslím si, že ty sny, které si vysnil, tak se mu splnily. No, takže jsem 14 dní spala ve stanu a potom, když teda Norsko bylo u konce a jeli jsme domů v metru, tak jsme zjistili, že Vítěz si koupil jízdenku do Plzně na RegioJet. Což jsme nečekali, protože jsme si mysleli, že odjede do Opavy a bude konec téhle letní lásky, ale Vítě jel s náma do Plzně. Já jsem si tady uvědomila při tomto sňatku, že se říká, co se má stát, se stane. Ať jste, já nevím, z Marsu nebo odkud, potkáte toho svého pravého, i kdyby vás, mezi vámi bylo 100 000 kilometrů, a tak jsou dnes tady, aby si řekli své ano. Dnes svěříte jeden druhému své naděje. Thank you.
vás má podobný historik, spoustu o tom si popovídáme později, to teď není důležitý. Důležitý je, že tohle končí. Vítek, jakého jsme znali, už mezi námi není. Vítku, připijím na tebe! Ještě ne, Alši, počkej. Šťastný, plno úsměvu každý den a... Já jsem babička Eliške a já nerada doporučuji. Každý si to musí prožít podle toho, jak to život přenáší, ano?